Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Peníze. Zbavte se zábran, jenž k ní máte. Nelze popřít význam peněz v našem životě. Důležité však také je, aby peníze pro nás nebyly tabu. Tohle vám pak dokáže přinést mnoho pozitivních věcí do vašeho života. Více se dozvíte v našem článku, který naleznete pod tímhle videem. Hezký den.